Prosím, pojďte. Tento dům byl postaven roku 1323. Moje praprababička se jmenovala Kaňkovská a tento dům jí daroval radní Božetěch, který přišel do Prahy, aby... No, to bylo hezký hodně. A prosím vás, kolik je tady vlastně pokojů? Toto je pracovna mého bratra. Maturoval před 40 lety. No, to je zajímavý. Přesně jako já. A všechna okna jsou na sever. Zde se můj bratr narodil. Tady. 2.2.1920. No, je to možný. A taky Láďa, co? Myslím vás, to jsou tu všude jenom obyčejná kamna. Byl to, Láďa. Tady se totiž můj nebohý bratr otrávil. Plynem. Před 11 lety. Takový mladý člověk. Sakra, to musel být účet za ten plyn, víte? Hele, tady je plíseň. Počkejte, ještě vám ukážu něco fantastického. Stříhen. Zmizely mi všechny autíčka. Ano, já o ničem nevím. Ne? Ne, já jsem je nikam nedávala. O, ano, já jsem vám tam trochu uklidila, až tam máte šíše. No a kam jste je dala, maminko? Šíš. Já jsem vám přece... Nikam já jsem mě prosil, pěkně ale... nedala. Já vám už říkám... Už zase nevím, jak dál, musíte se hádat, kdo tam si spíšu. Promiň, Matičko, promiň, ale prosím pěkně, jediný člověk, který tady v tomto bytě udržuje pořádek, ten prosím pěkně, já, aby se věděl, pane Zděk, prosím, tati. Je, dobrý den. Ano, voláte správně. Teď. Ano, jsme doma, můžete, čekáme vás. Nashledanou. Už jdou sem. Kdo? Ty z inzerátu Zeleň Vítána. Dobrý den. Dobrý den. To jsme rádi, že jste přišli, už jsme na vás čekali. Pas. Tak tohle je můj pokoj. Tady máme špaj. Prosím, a tohle to je koupelna. Tadyhle toto je vlastně jako taková hala, víte? Tady to má, pardon, není to. A tohle je náš největší, ale krásnější pokoj, je prostě velice sluný. A jestli si všimnete, tak na dvoře roste strom, ten když se na jaře zazelená, tak ta větev sahá. Ty David, se už dneska nestihnem. Prosím vás, mohli bychom se u vás nasvačit. Prosím, se musím. Udělali jsme dnes slusle a podolí a rádi bychom ještě něco stihli. Ano. Dáte si kávičku. Nebo něco ostřejšího. To máte tolik nabídek. Už jsme udělali 47 bytí. Za 14 dní. To je šunka. Maru. Ne. Tak, směr Karlin. Ale já jsem... Počkejte. A máte...